vzájemně chtěl Gustav a Markové poměry. Snoubenci se dohodli, že budou užívat společné příjmení v podobě Kroupa, Kroupova. Vážení snoubenci, vážení svatební husé, dovolím si vás i vaše blízké přivítat této obřadní síni zámku Markovice, do které jste přišli s rozhodnutím vstoupit do Markovice. Jsem velmi potěšen, že u toho mohu být a potvrdit váš nový manželský vztah. Na základě vašeho vzájemného vztahu jste se rozhodli, že spojíte své životy a půjdete společně. Učinili jste velmi důležité rozhodnutí. Chcete spolu žít, být oporou jeden druhému a založit si novou vlastní rodinu. Dnes se naplní vaše láska, jakož to nejvyšší cit, kterého je člověk schopen. Stane se vám. Máte velkou šanci prožít plnohodnotný život a bude záležet jenom na vás. Za to pokažete. Vedle radostních dnů však mohou přijít i druhé, kdy se budete muset jeden po druhého podat pomoc a vzájemně si pomáhat. Tolerance, kompromis, umění se dovolit, odpouštět, by měly by mít vaši kvůli stálými průvodci. Bez ní se v manželství je těžko. Proto si udržte pevnou vazbu ve svých vztazích, budujte své rodinné štěstí, nikomu nedovolte, aby vám je narušoval, pomáhejte si na to. Rozdělte svou lásku rovným dílem mezi sebe i své děti. Vážení snoubenci, dnešní den je pro vás a vaše blízké zcela výjimečný. S pokorou a úctou poděkujte všem, kteří vás vychovali. Nezapomínejte ani na své přátelé a kamarády, neboť bez nich by byl život. Využijte plně šanci, která dnes před váma stojí, a vytvořte rodinu, kterou nic neohrozí, protože bude stát na pevný základ lásky, přátelství a vzájemného. Prosím, povstaňte. Před zákonem, který při tomto pokřtu zastupuji, táži se vás, manželi. Zda vstupujete dobrovolně do manželství se zde přítomnou slečnou panou Nebohou. Děkuji. A nyní se táží vás, slečno nevěsto. Zda vstupujete dobrovolně do manželství se zde přítomným panem Karlem Rokou. Děkuji. Protože jste splnili všechny podmínky, které vyžaduje právní řád České republiky pro vstup manželství, prohlašuji vaše manželství za pravoplatně uzavřené. A nyní vás žádám, abyste si jako symbol manželství vyměnili svůj prsten a dali si první manželský podmínky. Prosím, abyste vy i vaše svědci podepsali protokol o uzavření manželství.